tady je to veliký. Nebude lepší se rozdělit, Homie? Jsme babky na číslo 8. A neviděl jsem jeho pejska. Nejsem ten tiket. Nemůžem prohrát. Koukněte, na koho jsem sadil. Nejrychlejší. Homre, nemyslím, že to nutně znamená... Odstartováno. Nejrychlejší se dostává bezpečně do vedení. A ještě si jsi krásná. Ze zatáčky vybíhá nejrychlejší, za ním věčně druhý a číslo 3. Jo, do toho, koníčku!